Vidíte u dalšího videa. Já jsem vám teda slíbil, že se ozvu a že budu dělat nějaký progres, tak progres jsem na začátku, nebo progres, progres je postup, no postup, prostě budu postupovat. Ale nepostoupil jsem nahoře, nýbrž jsem postoupil dole, prokopal jsem se pod zem, vytvořil jsem hafo tady krumpáčů, nabral jsem lepit na zuly, kopal jsem chvíli, mám už redstone, jak vidíte. A kopal jsem furt rovně pod zemí, ve vejšce teda nějakých 1 až 2 bloků, snažil jsem se najít diamanty. A nález přišel právě teď a tady je první z našich diamantů v tomhle tom teda survivalu, yes, a jich tam víc, jsou tam další. Takže máme první diamanty a jsem strašně rád, že se to takhle povedlo. Tohle bude teda zřejmě nějaký podzemní díl, protože já teda potřebuji nabrat co nejvíc diamantů. A je to jedna ze základních surovin teda tady, kterou budeme teďka hodně potřebovat. Později si samozřejmě udáme branu do pekla. Půjdeme se tam teda podívat, ať to stojí co chce. Já sice za chvilku vypadnu, protože teda mi dojdou ty torče. Ale máme teda 4 diamanty už. 4. Což je, myslím, že úžasný na to, že hrajeme teprve chvilku, jenom pár partů, asi 5 nebo kolik, 6. Teď nevím, jestli to nepamatuju, jsem zapomněl. Tohle asi 6. nebo 6. 7. tak nějak. A teda, my už máme diamanty, takže to je úžasný. Uděláme si teda motičku, potom teda vyenchantíme pořádně enchant table, aby jsme měli ještě víc diamantů. A uvidíme, co se dá dělat, teda. Teď jak vidíte, tak kopu teda po třech, ono... Nebo já to udělám takhle, já to udělám tak, že... Stopnu zase teda video a uděláme takový postup zase tady ten kopací, pronikací, ale teda ozvu se vám buď až tady něco najdu, anebo až mi dojdu torče. Takže zřejmě teda, počkat, ne, nebo až se mi rozbijou všechny krumpáče, ale to nebude brzo. Jak vidíte, tak železo máme taky hodně, 27 už. Jinak k tomu máme ještě prostě 2 pakly skoro uhlí. Takže z toho bude prostě úplné hafo, torčí a všeho podobného. Takže jsme další redstone tady. To hezky svítí, když to začnu krosit. Ha, 63, no, tak naberu takhle. Teď chce torč. A tady teda vytěžíme další a další železo nahoru. Tady asi ho moc nebude. Tam nevidím, ne. Hele, 33 už ho máme. Tak to je úžasný, ale fakt jakože na ten začátek, že už jsme našli diamanty. Tak to mě těší, to jsem fakt rád. No nic, takže já se vám teda ozvu za chvilku, až teda něco najdu a... Nebo teda dokud mi nejdou pochodně, nebo prostě krumpáč, až se vyrazbí všechny. Takže zatím ahoj a za chvilku se vám teda ozvu. Tak jsem zpátky. Teda došlo mi torče, nebo... No, teda... Nedošli, ale zabila mi tam láva před chvilkou. Já jsem se tam vyvalila a zabilo mě to. Byl jsem se doma, došel jsem si pro věci, teď jsem teda nabral zpátky. A jdu si udělat víc torčí, než to teda budu prodávat dál. Máme základní teďka diamantový teda meč. Nebo teda ne diamantový meč, co to kecám. Diamantový krumpáč uděláme, máme 4 diamanty. Sice z toho nebude jakože moc... Věcí z těch 4 udělám z toho fakt jenom jeden ten krumpáč a potom budu muset hledat fakt další diamanty. A nechce se mi oničit o tu zeď a budu postupně dělat teda enchant table a bránu teda do netheru, kterou budeme potřebovat vlastně vytvořit z těch obsidiánů, který natěžíme tím diamantovým, přesně teda tím diamantovým hajzlem. Hajzlem, jo, to je slovo, to je úplně hustý, prostě úplně strašně moc. Tak, takže tady nic zajímavého. To tam všechno uklidíme, restou nepotřebujeme, železo teda necháme si. Tohle naberu, počkej, co tady chodí? Není to zombie nebo tak něco, že ne? A tak, a už nám urostla se teda... Vyrostla první tráva, takže to dáme takhle, že zasadíme. To je dobrý, že vlastně z toho vypadnou vždycky 2 ty semena.
Nebo teda jakože jedna tráva a dvě semena. Huhuhuhu. Tak, hele, hele, máme toho, teda máme 10 sena. Což sice není moc, ale stačí nám to zase na tyhle základní. Teda, ježišmarja, co to kecám, furt nějaký tady ty základní blablabla kraviny. Už se vrať zpátky. Jsi zpátky postižený, Andy. Úplně retard, prostě vymaštěj, no, v té hlavě máš. OK, jsi prostě stvořený jenom natočení let's play, na nic jinýho. Jo, už je mi to jasný, takže zasadíme takhle další semeno. Osemeníme celou tu zahrádku, máme pár teda dřev. Vytvoříme to takhle, tady to půjde sem. Z tohle budou další, ty už bude taková koblčestka. Koblčestka, to je název, to je úplně hustý. Takže OK, tady nic není. Tohle můžeme rozbít teda. Jak dlouho to budu mlátit rukou, nevím. Jo. To jsem přesně mohl vědět. No počkej, proč jsem to rozbil? Já vlastně můžu narvat všechny koblce do toho. Takže tohle bude naše koblčestka. Obsahující jenom cobblestony. Ne. Tady. Další bude teda tady. Takhle vedle. Tady. A v ní teda bude něco, nevím, tady ty rostlinky všechny možný, nebo ne. Hej, to tady jsou ty blbosti všechny, takže tady takhle. A navákáme si sem později, teda, o, diamanty si schovám, nebo vytvoříme ten meč nejdřív. Tady to bude česka na uhlí. Tak, krásně. Ale to jedno jsem si mohl vzít, ježišmarja, já už failím taky úplně. No co, stejně je to tady vlastně Andy, let's fail, ne let's play, ale let's fail. Takže budu failit často, hodně často, úplně nejvíc. Tak, půlka sem. A teď teda jedna půlka sem a druhá půlka sem. Budeme mít prostě hafo toho, hafo železa, teda diamanty, ty udláme si ten diamantový hajzel, ten krumpáč. Takhle, diamant, yes. Jeden nám zbyl, z toho půjde vytvořit lopata diamanta, ale tu nebudu dělat. Škoda toho. Takže ten si schovám někam, tyjo, kde bych, nebo nechám si ho tady u sebe, prostě v invu, tady ty věci nepotřebný, ty vyhážem asi, nebo jdeme dodělat, tak počkat. Co máme tady rozdělanýho? Tohle, lopatu, no a to narvnutý truhly, to co nepotřebujeme. A zbytek rozsekáme asi. Takhle, takže tohle je takový vadný, tohle taky nepotřebujeme. Tohle je skoro rozbitý, květinky narveme sem. No, takže takhle. To jsem rozsekat tu sekeru už, protože prostě no more sekeras bitches. To rozbiju na tom bloku. Na rozbíjet se sekerou hlínu úplně nejlepší, co můžete dělat. Tak, a je po ní. Čau, co pak, běž spát, lepší, to ti zombie za chvilku. Utíkej spát, že jde. Takže takhle. Tam do spod se teda. Nevím, budu se vracet zpátky do podzemí, asi jo, že jo. Pojďte spát, tady jako tam není nic pro vás. O, 9 dalších, tady teda dalších 10. Ještě jedna, takže máme 21. A vytvoříme si ty další hafo krumpáčů. Abych se nemusel furt vracet. Takhle krásně teda, ještě lopatu jednu uděláme. A počkej, teď co jsem to chtěl. Teď jsem chtěl něco důležitýho dělat. Jo, torčky, už vím, takže takhle. A to tam nedáme ještě. Takhle, musím půjdu z toho. A já prostě furt přázuju. Máme 64 a 12. A počkej, to je zombík a ten už tady mlátí na dveře někde. Takže my nemáme meč, jo. Ne, že si uděláme jako další, ne, neuděláme, my nemáme z čeho! Neho!
Zombie, blbej zombie, blbej, chcípni, tady chcípneš brzo, říkám ti já, jo, okej. Jinak teďka v minulých partech, co si mohli všimnout, jsem vám dělal lekce ruštiny, jo, teda pokud se to někomu hodilo, tak jsem strašně rád. A jestli chcete, můžete mi napsat, abych dělal klidně další lekce ruštiny. Što ty govoriš po rusky, já nepanimaju, nemožno grať so mná, ty nepanimaješ, što, všio harašo, da? Takže takhle nějak by to vypadalo. A mohl by točit, nebo že bych vám vždycky vysvětloval třeba ve videu pětiminutovým jedno slovo, jak se říká. Výslovnost, přízvuk a jako ty blbosti. Ale jak chcete teda, můžu udělat teda Andy Let's Fail prostě, nebo Andy's Let's Fail. Lekce ruštiny a budu to na nějaký taky party. A probereme si teda nějaký základní slovíčka. Aha. Počkej, mi to nějak strašně bolí v krku. Nebo co to je? No. Psali jste mi teda pod video, jestli teda jsem Polák. Takže jsem Polák. Rusák nejsem, psal tam někdo teda, že jsem, jestli jsem Rusák, a nebo pak ještě někdo, že jsem Polák. Takže měl pravdu, já Rusák nejsem. Rusky teda, ruštinu jsem studoval 5 let vlastně ve škole a pak ještě po škole rok. A jsem teda Polák, rozený, ale umím teda vlastně česky, anglicky v podstatě taky dobře, mám nějakou tu znalost, prostě ve škole mi nejde nic, ale jediná věc, co mi jde nejlíp, to jsou fakt prostě jazyky. Takže čeština, umím plynule teda polsky, protože to je můj rodný jazyk, takže to umím, že jsem to nezapomněl. Umím nějak se domluvím se rusky, anglicky myslím, že už na lepší úrovni, i výslovnost občas. Pokud teda nedělám kraviny, protože to pak je těžší. A pak teda umím ještě trošku švédsky, protože můj bratr teda, tomu je 25 a ten žije ve Švédsku. Takže vlastně já s ním nějak komunikuju, umím trošku švédsky a pak jsem se zkoušel učit rumunštinu jen tak ze srandy, ale naučil jsem se asi prvních 20 vět a pak nazdar. Takže na tračí kašlu. A pokud se mnou chcete teda psát, tak můžete psát česky, slovensky, polsky, to je úplně jedno. Ale pokud se teda Čech, tak neskoušejte na mě, nemám fakt rád děti, kteří mě otravujou vždycky. Napiš něco polsky, řekni něco polsky, a furt něco řekni. A prostě furt mě otravuje jenom tady tím. Tak já vám to teda říkat nebudu, jo. Prostě pokud se mi chce, tak ve videích prostě uslyšíte jak moji ruštinu, tak polštinu. Pokud budu chtít a pokud teda nechci, tak mě do toho nenuďte, jo, protože já fakt nemám náladu tady se hádat s nějakýma dětma, který si mě snaží ukecat k tomu, abych řekl něco rusky, aby prostě z toho mohli mít. Vánoce, prostě ne, nebo něco řek, má. Prosím vás, je to jazyk, úplně stejný jazyk, jako vy používáte češtinu. Takže to nemějte žádný prostě tady vaše výlevy tady vánoční, že jste prostě stoupen na větvi. A žijte normálně dál a kašlete na to prostě jak já mluvím a jak ne, jo? Díky! Další seno. Tak. No, OK. Takže jdem teda pod zem. Vybavím se tady hafou, nebo hafou, ježíš, hafou. Co to je za výraz, řekněme, co to je za výraz hafou? Pěkný, co? Asi neslím, no. Teďka se na něco podívám, moment. Jsem tu, díval jsem se, jak se dělá chleba. Je to úplně primitivní věc. To se nosí, budeme teda šetřit na to, na milion chlebů, protože bude potřebovat teďka na to. Na naše podzemní výpravy, takže takhle. Prostě tu na chlebu, jo. Máme teda 4. To nám zatím stačí. Tady další věci, takhle uhlí, teda žebříky sem a jdem na to, takže opět se vrátím teda do podzemí a že tady tak se vám ozvu, jo, takže zatím ahoj. Nazdár, tak vidíte teda zpátky, nabral jsem teda hodně jakože dřeva teďka, a cobblestone to vám ukážu za chvilku, a hlavně hodně železa, jak vidíte, máme všech 57 teda železných těch cihel, vytvořil jsem meč, sekery, krumpáče. Tady mám teda hafo dřeva, našli jsme i zlato. Tady dám teda teďka taky smažit takhle. A vytvoříme si vlastně brnění teďka. Ne, tak ne. Takhle, jo.
Takhle, taky ano, teď ještě potřebujeme kalhoty nějak. Helmu už máme, počkej, tak čím se to dělalo, jsem to zapomněl zase. Ježišmarja, Lempl, ne. Tím taky ne. Tak taky ne, do pytle, jak to bylo, počkej. Takhle helma, tak to muselo být nějak. Takhle taky ne. Jo, takhle, už vím. O jeden míň. Tak a počkej, teď ještě co nám chybí. Chybí nám, že to jsou boty, že jo. Jo, železny. Tak, helmičku. Úplně krásný zase, jo, chybí nám kalhoty. To je ono, jenže já se vzpomenu, jak se dělají asi za živýho boha. Takhle. Taky ne. Jo, takhle. Jo. Jsem šikovnej, pane, jo. Už máme teda kalhoty. Máme brnění, máme meč, máme všechno, ale venku nám teda prší zase. Můžu spát jenom v noci, takže se nevyspíme moc. A to mě mrzí, ne, ne. Takže jsme si udělali koleje? Co vy na to? No, tak co teda, tak uděláme si asi koleje, ne? Jako já nevím, kam bychom teda vedli, zřejmě teda povedeme jakože do jiného městečka nebo někam, ale já si teda zkusím udělat. Takže počkat, jak se to dělá takhle, asi jo. A tyčku, jo, přesně tak. No tak těch kolejí nebude hodně. Nebude jich jakože... No 32 to nestačí, v čem víc, jo. Tak tohle si necháme jakože na ten matroš. Nebo však dáme ještě jedno, ale my teda potřebujeme teďka hlavně se dostat. Ne, zatevři. Chceme a teda ukážu vám, co jsem nabral jakože za nový věci, jo. Takže naše kobltruhla už tady trošku víc toho. Kobltruhla to je nějaký blbosti, redstone, tak tady teďka potřebujeme zrovna. A tady teda uhlí další, jakože 50. Jo, počkat, dřevo jsme chtěli. Uděláme to, počkat, uděláme nějakou dřevěnou truhlu, jakože na dřevo, ne? Nebo to budu spát sem teda. A z jedné strany bude uhlí a z druhé strany bude dřevo. Teda uhlí, cobblestone. Jo, tak. Další teda věc, co jdeme udělat. Počkej, co jsem to... Jo, tohle. Ježíš, má jasno na to dřevo a já ho potřebuju na ty tyčky teďka. Zrovna, takže jdeme zpátky. Opět menší fail, prší nám, to mě štve. Tak, teď máme hodně, docela. Kolik si uděláme těch torček? No tak, nevím, 15, to by mohlo stačit, co? Jo, a teď asi teda, jak se dělali ty poháněný koleje, takhle. Jo, to je ono. Máme teda na jedny. A to není moc, ale takže počkat. Uděláme to tak. Jo, OK. Takže teda pro dnešek končíme v dalším partu, teda na Minecraft, já se ještě spím. Tak, dělej honem, honem, tak, OK. Takže, přestane nám bršet, doufám. Jo, už přestal. Ne, ještě přestal? Už přestal, dobrý. Jo, takže pokud se vám video líbilo, tak dejte palec nahoru, pokud mi chcete pomoct, tak mi přihlašte odběr a v dalším videu teda... se pustíme do stavby železnice, takže já doufám, že se vám moje let's play líbí a že budete sledovat dál. Posílejte kámošům, sdílejte, jak to jen jde a díky moc všem, takže ahoj!